Jsme v pražském supermarketu a ptáme se kupujících, jak jim chutná tlama. No, je výborná. Tlama je vynikající. Hlavně na chleba ho mažem. No a taky do pomazánek. Vy ochutáváte máslo tlama. No. Jak vám chutná? Zrovna ten ty kousla, vidíte? A je výborný. Koupím. Děkuji za ochutnání. Normálním chlebem, normálním máslem ty chleba namažu. A tlamu si namažu. Snadno. A rychle. Tlama, to já používám i na poslední pomazání.